Těch lokací jsme vystřídali hrozně moc. Začali jsme v Praze a pak jsme se přesunuli na Moravu, na Dohor, na Slovensko a až na Sicílii. Pohádka Zlatovláska, kde hrajete Jiříka. Jaký Jiřík ve vašem podání je? Jiřík je primárně kluk, člověk, který je vystavovaný situacím a strastem a různým jako zkouškám a myslím si, že v každé chvíli úplně jiný. Já vlastně sám nevím, jaký je. Já jsem ho měl možnost 35 dní poznávat a nedokážu odpovědět, jaký je. Je to kluk, úplně zevrubně, je to kluk se smyslem pro čest, pro morálku, pro kamarádství, pro lásku, pro rodinu, ale který zároveň lpí na věcech a je tvrdohlavý, ale zároveň statečný a čestný a empatický. A já bych mohl pokračovat dál, jo, ale to je to, co jsem za těch 35 dní byl schopný poznat a v sobě uložit a najít a dát ven. Myslím si, že kdybychom točili ještě dalších 100 dní, tak bych mluvil úplně jinak. A jak bydla vaše cesta k Jiříkovi? Absolvoval jste casting nebo vás oslovili přímo? Já jsem měl tu velkou čest a štěstí a chtěl bych vyslovit velký dík tvůrčímu týmu za odvahu do hlavní role obsadit na papíře neznámého člověka, neznámého herce, což jsem vlastně do té doby nebyl zas tak obsazovaný, takže já jsem prošel dvěma koly castingu a kamerovkami, kde jsme byli snad pak, střídali jsme se s vícero partnerkami na Zlatovlásku a na Štěpána, kterého hraje Marek Lambora nakonec, ale bylo to různé, se zkoumala chemie mezi jednotlivými postavami a různé niance s režisérem, s Honzou Těšitelem, takže to bylo jako normální herec přes casting. Musel jste se něco učit pro roli Jiříka, třeba šerm, jízda na koni? Přesně jak říkáte. My jsme si dali záležet a za to jsem taky hromě vděčný, že jsme si chtěli dát pozor na to, aby přesně ty menší věci, jízda na koni a šerm, tam byly jako doladěné, by se dalo říct, takže jsem měl tréninky šermů, jízdy na koni a pak jsem si prostě chodil cvičit, aby to moje tělíčko nějakým způsobem vypadalo, no, do toho filmu. A Jiřík na své cestě potká spoustu zvířecích kamarádů, jak se s nimi hrálo a koho všechno jste vlastně potkal? Jejda, začíná to psíkem, kromě koní, tak se potkáváme se psem Štístkem, který kromě Štěpána, kterého hraje Marek Lambora, ten Štístko Borego je další Jiříkův nejlepší kámoš a pak po tom, co ochutná toho kouzelného hada, tak začne rozumět mouchám, husám a nevím, kočce, prostě potkáváme a pak máme samozřejmě rybu a mravence a Cefra a poštolků a spoustu, je jich opravdu moc a vůbec manipulace, že jsem měl já možnost vůbec manipulovat s holuby a s poštolkou a s těmi zvířaty, tak to bylo něco, co jsem do té doby nezažil. A vy jste natáčeli nejen v České republice, i když převážně v České republice, ale podívali jste se i na Sicílii. Je to tak. Těch lokací jsme vystřídali hrozně moc. Začali jsme v Praze a pak jsme se přesunuli na Moravu, na Dohor, na Slovensko a až na Sicílii. Takže si myslím, že se diváci mají opravdu na co těšit, protože to není nějaká studiová pohádka, ale opravdu si dal ten tvůrčí tým Honza Těšitel s Vojtou Dvořákem, s kameramanem a vůbec s architektem Vláďou Peškem si dali záležet, aby to byl obraz, aby každý záběr byl obraz a měl krásu v sobě. Myslím, že tam byl velký smysl pro detail a pro krásu, stejně jako u kostýmů, který byly z Madridu, který byly ze Španělska, to vybrala Helena Tavelová, společně pak ještě s Olgou Konem dali dohromady masky, takže to všechno se tak nějak sešlo hezky dohromady. A jak jste se cítil v pohádkových kostýmech? To byla
Jestli kostým dotvoří herce, tak to bylo klišé, kterému jsem vlastně nechtěl do té doby uvěřit. Ale tady to tak bylo. Tady to tak bylo společně s těmi kulisami a s těmi maskami, které ta Olga vymyslela a dala dohromady. Tak to stačilo se jenom na sebe podívat a podívat se okolo sebe a zjistit, tak jo. A člověku se hrálo hrozně jednoduše v tom. Bylo to moc jednoduchý se do té role dostat. Co se týče kostýmu, tak vy vlastně máte za sebou i dobový snímek Vlny, kde jste zase byl v dobovém kostýmu, takže vás to tak docela provází. Je to pravda, mám velké štěstí, musím zaťukat, že společně i třeba s Na západní frontě klid je to nějaká věc, která se v mém životě teď objevuje a jsem za to hodně vděčný a když je to udělané dobře, tak přesně tomu herci je ulehčená práce, protože herec stejně jako člověk reaguje na to, co vidí. A pokud vidí něco, kde nad čím nemusí přemýšlet, že vidí, že to je pravda, tak potom sám může reagovat pravdou na to. A koho ve Vlnách vlastně hrajete? My tam společně s Danem Tůmou a Marií Anou Kupcovou hrajeme takovou trojici studentů revolučních, kteří dotváří atmosféru toho roku 67-68, toho pražského jara, té atmosféry naděje a změny. A vlastně ta naše trojička těch revolučních studentů nahrají demonstraci, kterou surově zmlátí STBáci a tu kazetu potom donesou té redakci Mezinárodního života Milanu Weinerovi, kterého hraje Standemeyer a celý jeho tým, tak my tím vlastně vykopneme celý ten příběh a pak tam v tom příběhu prostupujeme dál s těmi hlavními postavami a pak nás nečeká úplně dobrý konec, se dá říct. Vzhledem k tomu, kdy se vlastně děj Vln odehrává, tak při natáčení byla poměrně zima. Jak se hrálo v těch dobových kostýmech? Jasně, my jsme měli dotáčku na podzim, což byla hrozně, tam jsme se potkali, že jo, tak to byla dobrá volba od Jirky Mádla v tom, že přesně potřeboval, aby šla ta pára od úst, aby jsme prostě v červnu nehráli, že nám je zima. Myslím, že některé věci, i když jsou talentovaní herci, tak některé věci prostě se neočůrají, by se dalo říct, jo, že to tělo reaguje automaticky jinak. Takže je to součást té práce a bylo to potřeba tomu přinést nějakou zimní oběť. A pracujete teď na nějakých dalších projektech? Já jsem se teďka hodně soustředil na Zlatovlásku a vlastně jsem se kvůli ní vracel z Francie, kde jsem studoval a měl jsem být ještě ve Španělsku, tak kvůli tomu jsem se vracel a měl jsem to nastavené tak, že jsem chtěl ještě čerpat a poznávat a trošku si rozšiřovat obzory, takže jsem měl to štěstí se kvůli takovému projektu vrátit a teď očekávám, nebo čekám, mám nějaké kamerovky, nějaké castingy, na které se těším a očekávám, co ke mně nějakým způsobem přijde a těším se na to, že budu teďka zase po těch náročných 3 měsících, které byly časově trochu náročné, tak se těším, že zase začnu číst a čerpat a zase takovou tu houbu, tu vnitřní emoční houbu, kterou jsem vymáčkl do té postavy Jiříka, takže ji zase naplním různými jako poznáváním a abych to pak mohl dát nějaké další roli. Perfektní, tak moc děkujeme. Tak jo, já moc děkuju.